Tak tedy krásný dobrý večer při dalším webináři určeném pro učitele, ředitele, správce sítí. Dnešní téma je Microsoft Project Online. Budeme si povídat o možnostech, co tady tento produkt nebo tato aplikace vlastně nabízí, jakým způsobem ji využít. Ale než se do ní vůbec pustíme, tak bych rád prošel v podstatě pár základních věcí a informací vázaných obecně k webinářům, které organizuji pro právě pedagogickou veřejnost. Když se podíváme na prezentaci, tak v podstatě tyto webináře realizuji teď v poslední době už podle zájmu, bývají zhruba jednou měsíčně v podstatě definovaných termínech, které jsou vypisované na mých stránkách. Jsou rozdělované podle úrovní posluchačů v případě, že je teda větší zájem o třeba základní a pokročilé funkcionality. Tento dnešní webinář je takovým průřezem, čili myslím si, že tak, jak jste i hlasovali, pokusím se jej zaměřit tak, aby každý si přišel na své. A příští webinář, který budu organizovat, tak v podstatě bude vázaný k aplikacím Officeu. Budu hovořit o Officeu trošičku jinak, trošku zajímavě. Připravil jsem si pár takových řekněme, témat, které jsou třeba, řekněme, méně známá. A webináře jsou nahrávané, čili velkou část těch webinářů naleznete potom na mých stránkách a v podstatě můžete si je kdykoliv pustit i ze záznamu. Tak, jak jsme si už řekli, tak dnešní téma je téma aplikace Project Online. A budeme si teda povídat o aplikaci online, ale dotkneme se i o aplikace desktopové. Budeme si říkat o možnostech využití, propojení případně s ostatními aplikacemi a na závěr samozřejmě nebude chybět ani diskuze. V případě, že budete mít jakékoliv dotazy, tak samozřejmě ptejte se rovnou, buď to odmutováním mikrofonu, anebo napište do chatu a se pokusím ten chat sledovat aktivně, abych vám mohl rovnou odpovídat. Tak, toliko tedy k základnímu úvodu a nyní se přepnu už do samotného prostředí s tím, že to samotné prostředí jsem si nastavil takto. Mám vlastně k dispozici díky teda slovenskému Microsoftu a s velkým poděkováním přístup do Office 365, který teď momentálně využiji. A po přilogování se do Office 365 si můžete všimnout, že je tady teda řada různých zajímavých aplikací, které ale v podstatě všichni asi znáte, nebo řada z vás zná a využívá. Mezi nimi je aplikace Project Online. S tím, že opravdu se bavíme o dvou teď různých verzích této aplikace. První z nich je opravdu online verze, která je součástí Office 365. A takto, jak se díváme na vlastně přístup do akademické instance Office 365, tak je školám poskytovaný zdarma a je součástí tedy těch akademických licencí. Nicméně si jej musíte speciálně vlastně aktivovat a o tom, jakým způsobem, o tom ještě budu hovořit. A potom existuje ještě aplikace druhá, která vypadá takto. Pardon, se mi to pouští přímo na sdílené ploše. A toto je vlastně Project Desktop, který je součástí officeového balíku, ale ne těch základních verzí, čili je nutné v případě, že si chcete pořídit tuto desktopovou verzi,
tak si vlastně zakoupit a pořídit Project jako samostatný prvek. Aplikace Desktop Projectu umí trošičku více, než vám nabízí vlastně Project Online jako takový, což je ale obecná zásada standardních aplikací Office 365. Když se na chvilku ještě vrátíme do onlineové verze, tak pokud si budete chtít Project pořídit a nějakým způsobem jej aktivovat, tak budete muset řešit jeho nákup v prostředí vlastně licencí a je nutné tedy vlastně samotný projekt, řekněme, nakoupit nebo respektive podívat se na zakoupené licence, zakoupené služby. Já bych tady se přepl do centra nákupu licencí a jenom náznakem bych vám chtěl předvést, že vlastně mezi standardními licencemi není nabízený, ale vlastně můžete si jej zakoupit nebo pořídit v podobě tedy Projectu Online pro studenty nebo Projectu Online pro akademický sbor. Pro akademické instituce je to za 0 euro a je teda potřeba pouze buď to zakoupit, nový počet těch licencí, anebo pokud je máte, tak už i změnit ten počet licencí. Což tedy je nutné vědět z toho důvodu, abyste Project Online nehledali složitě mezi svými zakoupenými licencemi a pak najednou zjistili, že on tam není a že s tím máte trošku problém. Když se podíváme dál do té aplikace Project, tak zjistíte, že ta základní domovská stránka je plná ikon, plná vlastně funkcionalit samostatných, kdy můžete realizovat různé průniky do externích aplikací typu, ať už je to nějaké Power BI nebo záležitosti nějakých grafických výstupů či sestav. Ale zcela zásadní je vlastně umět se orientovat v tomhletom levém meníčku, protože tady je přehled jednotlivých projektů, které teď momentálně třeba máte zpracované a s kterými jste někdy pracovali. Já tady vidíte, že už několik takových pokusných projektů mám a jsou různým způsobem plněné. A jejich realizace je promítnuta do Gantova diagramu, který je tady vpravo k dispozici také. A zároveň se vám objevují i na časové ose vlastně nalepené jednotlivé úkoly a jednotlivé části těch projektů, které jsou důležité. Co je ale velmi nutné znát a vědět, že máte-li projekt a chcete-li s ním pracovat a chcete-li cokoliv plánovat, tak jednoznačně musíte řešit plánování zdrojů. A tady teď momentálně se vlastně tak rozvětvují právě ta online verze a desktop verze. Protože pokud se budeme bavit o online verzi, která je součástí vlastně Office 365, tak ony zdroje budou vlastně naplánované nebo propojené s Azurem a s Officem 365, to znamená, půjde to do propojení na Active Directory toho serveru, s kterým momentálně teď pracujete a pod kterým běží ten váš Office 365. Ale budete-li pracovat na úrovni klasické desktop aplikace, kterou jsme si už před chvilkou taky ukázali, tak tato desktop aplikace může být napojená a propojená buď to právě s tou verzí online, to znamená právě s tím Azurem, anebo samozřejmě vyšší úrovni projektu je aplikace nebo nástroj Project Server, který se používá ve velkých organizacích, korporacích. A tenhle ten Project Server samozřejmě dokáže v sobě analyzovat data, může být propojený na nejrůznější SQL servery a databázové servery, odkud si tahá ona zdrojová data.
My se ale podíváme a zůstaneme na úrovni teda Office 365, protože to je to, co se ve školách hodně používá. A já se teď podívám na položku zdroje. A vy najednou zjistíte, že z pohledu těch zdrojů je tady vlastně propojení na nejrůznější lidi, kteří jsou součástí právě Active Directory pod Office 365, to znamená, jsou součástí nějakého Azure AD a jsou tedy uživateli tohoto Office 365. Já už tady mám tedy i z minulých webinářů natahané nějaké zdroje, ale vy si sem můžete připojit v podstatě naprosto cokoliv. Všimněte si, že ty zdroje se teď momentálně dělí do dvou částí. První z nich jsou zdroje lidské, to znamená zdroje pracovní, které mají vyčleněné nějaké svoje parametry a mají nějakou e-mailovou adresu vázanou k tomu Office 365. A nebo to jsou zdroje například tady materiální, ve kterých já specifikuji množství materiálu nebo nějaký zdroj typu projektor, obrazovka, něco, co se paralelně sdílí. A můžu tedy samozřejmě i naceňovat anebo definovat množství práce pro konkrétní osoby, anebo třeba cenu i toho materiálu, pokud s ním budu chtít dál jakýmkoliv způsobem pracovat. Všimněte si, že tenhle ten seznam, když jsem si rozklikl tady položku zdrojů, tak tenhle ten seznam můžu exportovat do různých Excelových tabulek a dělat si nejrůznější druhy filtrů. A nebo tedy můžu aktivovat jakoukoliv osobu tady z tohoto seznamu a můžu ji upravovat, měnit a předělávat. A nebo teda specifikovat v podstatě nový zdroj. Pokud si kliknu na položku nového zdroje, tak se mi zobrazí dialogové okno a já bych chtěl zdůraznit jednu věc, že tyto zdroje, na které se teďka díváme a které teďka řešíme, tak jsou potom provázány skrz všechny projekty. To znamená, vy jste schopni je aplikovat v libovolném množství samostatných projektů, které si potom samostatně vytvoříte. Všimněte si, že ten typ toho samostatného zdroje může být tedy ve třech základních formách. První z nich je tedy práce, druhým z nich je materiál a třetí je nějaká cena. Řekněme, že si nadefinuju dva nebo tři samostatné zdroje. Řeknu, že tento zdroj bude pracovní a bude vázaný do rozpočtu a naspecifikuju si vlastně konkrétní osobu, konkrétní jméno, s kterým budu potom manipulovat a pracovat. Tak mou osobou, kterou teď tady mám momentálně předpřipravenou a tuším, že je tedy mezi námi, je kolega Vladimír Hrubán. Takže moje zobrazované jméno bude Vladimír Roman, chviličku pouze na vyplnění. E-mailová adresa by měla být vladimir.hruban vzděláváme pre budoucnost SK. A samozřejmě můžu specifikovat nějaké iniciály, případně nějaké věci typu propojení na hypertextové třeba odkazy. Případně můžu, pokud bych tam dopředu měl specifikované nějaké konta, tak můžu definovat, jestli je to konto aktivní či neaktivní. Když se podíváme dál, tak ten člověk může patřit do nějakého konkrétního oddělení zdrojů, které bych si mohl teda separovat do různých skupin.
a k té skupině přidávat například nějaké nákladové středisko 001 a definovat si typy těch jednotlivých nákladů, anebo rovnou toho dotyčného přiřazovat teda do nějakých týmů. Toto dělat nebudeme, ale jenom chci, abyste vlastně vnímali, že tyto pole jsou teda k dispozici a můžete je tam vyplnit a že si s těmi zdroji můžete dál hrát. Já dám uložit a v tento okamžik vlastně tady přibyl nový zdroj Vladimíra Hrubana a já jsem záměrně zvolil jinou e-mailovou adresu, abychom viděli teda, že jsou tady vlastně dvě e-mailové adresy. Jedna je ta, kterou jsme tam přidali teď, a jednu jsem přidával už minule v rámci té celé skupiny, protože Vladimír je bývalým studentem STC. Kdykoliv budu potřebovat, tak jsem schopný si na ten konkrétní údaj kliknout a můžu definovat samozřejmě úpravu toho zdroje a můžu se vrátit zpátky do té základní tabulky a doplnit jakoukoliv informaci o Vladimírovi. Ještě se k těm zdrojům dostaneme, ještě o nich budeme hovořit. Kdyby tady jsou marketingové materiály a je tady třeba i projektor, kdybych si chtěl zvolit jiný typ toho zdroje a byl by to typ teda materiální, takže pokud bych tam měl nějaký prezentační notebook například, tak samozřejmě bych ten zdroj vypisoval a generoval obdobně. Pokud bych si tady nadefinoval, ale že se bude jednat o zdroj materiálu. Můžu ho zapojit nebo nezapojovat do rozpočtu, teď dělat nebudu. Napíšu tady pouze notebook a v podstatě asi nemusím nic dalšího definovat. Tak, uložím a vznikl mi tady další nový zdroj a s tímto zdrojem je teď momentálně vlastně svázaný ten prostor a můžete ho využívat v jakémkoliv existujícím projektu s tím, že si můžete dokonce alokovat a navázat konkrétní osoby, konkrétní lidi na dané projekty. OK. Máme tady definováno pár osob, máme tady definované nějaké zdroje. Podíváme se na samotné projekty, kolik jich tady máme, jak to vlastně celkově vypadá. Mám tady několik různých druhů projektů. Všimněte si, že třeba pro ilustraci a informaci měl jsem tady nějakou přípravu školní akce, takže když se podíváme na tuto přípravu školní akce, tak po otevření mám v podstatě stránky, které jsou vám určitě povědomé, protože se vlastně napojují na samotný SharePoint. A vy se můžete samozřejmě dál upravovat tyhle stránky i v rámci klasických úprav SharePointu, takže mám tady editační stránku a můžu doplňovat jednotlivé objekty, některé z mých předchozích webinářů. Takže to je vlastně další nová informace, že je to úzce propojeno do SharePointových stránek a můžete si k tomu vázat třeba i nějaké knihovny dokumentů nebo prostě kalendáře a další kroky. Důležité je, že jsou tady definované nějaké úlohy pro určité množství osob a lidí, které se tady různým způsobem vlastně propojují a nastavují. Ale o tom bude ještě řeč v tom našem novém projektu, který si teď momentálně vyrobíme. Já jsem vám ten existující projekt chtěl ukázat primárně z toho důvodu, abyste viděli, že vlastně projekt samotný je tvořený z jednotlivých úkolů a různých tedy kalendářů, které jsou popropojované, čili slouží ta aplikace Project Online k jakémusi rychlejšímu a efektnějšímu vlastně zpracovávání projektových dat, takže pokud ve škole třeba děláte nějakou
projektovou dokumentaci, tak určitě doporučuji, abyste se na tuhletu aplikaci podívali. Já se přepnu na položku tedy standardního projektu jako takového, základního. A teď momentálně nepůjdu do existujícího projektu, ale my si takový projekt v podstatě vyrobíme. Takže budu teď momentálně projekt vytvářet. Všimněte si, stojí v rámci seznamu ikon tady položka nové a já můžu zvolit, jestli chci nějaký záznam jenom úloh do služby SharePoint, jestli to chci udělat v tom lokálním programu Project Professional, a nebo jestli to bude teda klasický podnikový projekt. Tak já zvolím podnikový projekt. A v tento okamžik jsem se dostal do prostředí vlastně nového podnikového projektu a specifikuji tedy jeho název. Řekněme, že zůstaneme u oněch konferencí, což je moje velmi oblíbené téma, a pojmenuju si ten projekt jako projekt s názvem konference. Projekt začne 1.6. dnešní den. Vlastníkem toho projektu můžu přiřadit, že tenhle ten okamžik budu já pod tímhletím účtem a potvrdím se jako vlastník a dám dokončit tenhle ten projekt. Tak. Vidíte, že se spravuje vlastně a připravuje tato varianta vytvoření nového projektu, že se tvoří vlastně na pozadí. No a co se stalo? Zobrazil se tady nějaký plán konference, mám tady k dispozici tedy prvopočáteční bod konference, který začíná v nějaký datum, končí v nějaký datum a je tady vlastně definovaná nějaká práce. A já řeknu, že rozhodně ten projekt nekončí k 1.6., ale budu chtít definovat délku nebo upravit délku toho projektu. Takže v tenhle ten okamžik můžu nastavovat jednotlivé kroky. Každopádně tady je teď dokončení a to dokončení ale není definováno datumem, ale je definováno vlastně procenty. Zvolíme si jednotlivé části, jednotlivé úlohy a řekněme, že takovým prvním bodem, který tam v tom projektu má být, je vlastně záležitost nějaké celkové organizace konference. Začne tady ta celková organizace konference v konkrétní datum, takže to bude v dnešní den. Plán, kdy to budu chtít ukončit, je bude to sada konferencí, to znamená plán, kdy budeme končit celou tu sadu přípravu konferencí, bude 30. června. Zatím není dokončeno nic, práce na tom nebyla specifikovaná a v tenhle moment můžete určit nějakého člověka, který bude vlastně definovaný pro tenhle ten úkol a můžete teda definovat vlastně z názvu zdrojů a přiřazovat potom později ty jednotlivé osoby. Když se podíváme vpravo, zobrazil se nám tady vlastně Ganttův diagram, který prochází skrz ty jednotlivé dny a já si můžu vlastně postupně tvořit jednotlivé podúrovně těch samostatných prvků.
Když se podíváme na po opuštění téhleté stránky znovu do položky úloh, tak vidíme, že ten název úlohy je prázdný. Je velmi zvláštní. Že? Toto se mi tady neobjevilo. Tak zdroje máme. Úlohy nemáme. Projekty máme. Projekt konference máme. A on se nám ještě vytváří na pozadí, takže musíme mu dát chviličku času. A můžeme se zkusit obrátit na správce, ale v tenhle moment budu muset asi vyčkat chviličku. No, já počkám, než se mi tady vyrobí a vygeneruje teda samostatný projekt Separé a podíváme se do tuto stránku opustíme. Já doufám, že se to tam zatím propíše a načte a podíváme se do oné přípravy školní akce, kterou už jsem vám tady jednou ukazoval a prezentoval jsem ji na jednom ze svých předchozích webinářů. Tak tady v tomhletom místě jsem měl vlastně specifikované jednotlivé části akcí, jednotlivé úlohy a všimněte si, že ty akce byly vlastně hierarchicky upravované, hierarchicky předělávané a já když se vlastně podívám na nějakou akci, kdybych to celé posunul tady a definoval, že tady tato část akce té přípravy, pokud si ji takto otevřu, tak vidíte, že byla přiřazená Zuzce v tenhle ten okamžik, nicméně teď momentálně mě nejde upravit a to je špatně. Tak, teď nevím, pokud Jirko, někdo... Počuješ ma? Áno, poslouchám tě. Ako si to malo roztvorené, tak tam vľavo hore bolo upraviť položku. Teď nevím, kde. Myslíš, Zuzko? Musíš si otvoriť tú konkrétnu úlohu, ale v pohode. Ne, děkuju. No, já se zkusím podívat do těch projektů samotných ještě jednou. Na ten, jestli se nám už ten projekt zprovoznil nebo nesprovoznil, ten základní, co jsme chtěli. Tak. Projekt konference je tady a úlohy k té konferenci zatím zadané nejsou. Takže dobře, podíváme se do projektu konference a v tenhle ten okamžik já v té konferenci budu teda specifikovat jednotlivé další body. Tak jak jste tam viděli už i v té minulé části, tak já jsem tady měl položku týkající se nějakého marketingu například. A v tom marketingu můžu samozřejmě specifikovat nějaké prvky, položky. Můžu definovat začátek, od kdy se marketingové věci budou řešit. Řekněme, že by to bylo od nějakého 6. do 10.6. A to procento vyplnění nemám zatím k dispozici. Každopádně bych teď rád přidělil k té položce nějakou osobu. A to se mi nevede. No, nevadí. Tady tuhletu záležitost toho marketingu můžu přidat například na časovou osu
To znamená, tady nahoře si označím ty jednotlivé prvky a zvolím položku přidat na časovou osu a dám ten marketing vlastně zobrazil cross celou tu samotnou časovou osu. No, všimněte si, že můžu s tím marketingem vlastně manipulovat tak, že tu jeho samotnou úroveň si specifikuji tady těmito prvky. Ty úlohy se mi dneska nedaří. Nevím proč. No. Tak. Zkusíme tedy ještě jednou. Nechápu, proč se tam nenastavil ten správný krok. Tak já zkusím ten projekt vytvořit ještě jednou. Tak. Kolečko se nám kroutí, počítač nám mrzne, ale my vydržíme. Já se zatím zeptám, máte někdo nějaký dotaz k tomu, o čem jsme hovořili zatím do této chvíle? Ja by som sa spýtal, ak môžem, tam sa pridávali tie zdroje konkrétni ľudia a dalo by sa pridať napríklad aj celú skupinu naraz? Alebo cez nejaké CSVčko, alebo nejako ináč? Určitě, Honzo, funguje to prosím tě tak, že jsou vlastně ty zdroje tahané z těch seznamů uživatelů, kteří jsou obsahem toho Officeu 365, to znamená ty uživatele, které máš v Officeu 365, potažmo tedy i skupiny jejich, můžeš přiřazovat jako zdroje. To, že já jsem tam vypisoval Vladimíra Hrubana samostatně, byla jakoby jedna cesta. Druhá cesta je potom vybírat si z těch existujících uživatelů, kteří jsou součástí Officeu 365. Jo, čili bez problému i tím pádem budou fungovat jednotlivé skupiny. Tak, já jsem se dostal do prostředí úloh. Máme tady tu druhou konferenci. To je už konference vázaná k tomu SharePointu. Předtím jsem zvolil vlastně podnikový projekt, proto se to chovalo trošičku jinak, než jsme přesně potřebovali. A teď se podíváme teda ještě jednou na tu tvorbu samotného projektu. Tak tedy zvolíme ještě jednou organizaci konference. A definuji si pro tu organizaci konference termín dokončení. To jsem říkal, že vlastně celková sada těch konferencí by měla končit nějakého 30. června. A v tomto případě už je tady položka i přiřazení, čili kdo tu celkovou organizaci bude mít na starosti. A já tady teď zkusím právě Vladimíra. A Vladimír Hruban se nám tady krásně nabízí. Takže já v tenhle moment přiřadím ten konkrétní účet a všimni si, teď jenom odpovím zpětně Honzovi Šuvarovi, že v podstatě tady si to vzalo už přímo z toho Active Directory toho konkrétního, nebo respektive z toho seznamu těch uživatelů, tu konkrétní osobu. Když budu pokračovat dál, mám možnost v rámci úloh ovládat určité prvky i nahoře z té horní lišty, případně teda si zobrazovat a propojovat, jak vidíte, s různými aplikacemi, dalšími aplikacemi,
Officeu, případně celý třeba ten samostatný kalendář propojovat do aplikace Outlook a mít to napojené jako tedy další prvky. Dají se na to aplikovat i různá workflow a další věci, které jsou vázané k SharePointu samotnému. Všimněte si, že v nabídce záznam je i položka, že teď momentálně mám pouze přehled úloh, ale já můžu mít i k dispozici Ganttův diagram. Aha, tak pan Kamil tady doplňuje, že právě, nebo tady vznikla nějaká diskuze, tak teď se tam neorientuju v té diskuzi. Pokud by bylo něco, tak Kamil zkuste klidně odmutovat a zeptejte se. Tak všimněte si, že tady je teď k dispozici vlastně Ganttův diagram s tím, že já si můžu teda naspecifikovat konkrétní úlohy, které se budou propojovat vlastně do toho Ganttova diagramu. Takže specifikuju-li jednotlivé části, jednotlivé úlohy, kdo co bude mít na starosti, tak ještě do třetice znovu tedy celou organizaci konference. Která bude začínat v nějaký den a bude končit v nějaké období, bude mít na starosti tedy Vladimír. Tak. Tenhle ten okamžik, jakmile se nepřepnu na další řádek, ono se to neuloží, funguje to stejně jako aplikace Access. Jak když se přepnu na další řádek, tak tady automaticky vidíte vlastně přehled těch jednotlivých dní a zobrazení toho celého projektu. Takže teď momentálně ten celý přehled má tu organizaci na starosti Vladimír. Budu pokračovat dál. Řekněme, že bych chtěl specifikovat nějaké marketingové záležitosti, to znamená záležitosti, nevím, organizace bloků, sešitů a dalších detailů. A ten se bude řešit od nějakého zase přesného datumu, řekněme, že teda od toho 6. bude končit samozřejmě před realizací konferencí, tak pokud budou samotné konference v týdnu třeba od nějakého 20., tak budu mít nějakých pár dní, 15-14 dní na tedy dobu přípravy. A toto můžete přidělit zase dalšímu člověku, který teda bude spadat do té sekce marketingu. Tak Zuzka tady dneska povídala, bude mít na starosti marketing například. Všimněte si, že tady teď momentálně jsou rozvětvené pouze dva základní prvky. V Ganttově diagramu se mi krásně ukazuje období, co musí být kdy nastaveno. A v tenhle moment budu v tom marketingu řešit třeba zrovna nějaké letáky, což bude nějaká jedna z podsekcí. Letáky se budou tisknout a připravovat zase v době třeba od 7. do 10. června. Nebudu specifikovat, kdo to bude mít na starosti, mohl bych tam vlastně kouskovat dál ony projektory a nebo nějaké tužky sešity. Každopádně důležité je, že když budu stát na tom poli letáků, jsem schopný právě specifikovat ty jednotlivé úrovně začlenění. A teď sledujte, co se stane, jestliže budu stát na položce letáky a posunu
vlastně tu úroveň o úroveň níž ty letáky, tak se mě automaticky ten marketing zatučnil a tady v tom Gantově diagramu se mě úplně pěkně ukazuje, že dovnitř do té sekce marketingu spadají například teda právě ona tvorba těch letáků. Se dáme ještě za úkol nějaké například sešity pro posluchače a tyto sešity a tužky bude mít za úkol sehnat od 13. do 14. června. Tak. A opět posunu úroveň těch jednotlivých prvků na právě pod ten marketing a je vidět, co všechno teda do toho spadá, jak to krásně na sebe navazuje. Pokud budu chtít řešit například v tenhle okamžik nějaké logo té konference a jeho vytvoření a vůbec marketingové nebo grafické zpracování, tak řekněme, že já budu chtít, aby to logo se začalo tvořit už tady nějakého 2.6. a aby jeho dodělání bylo do nějakého 9. nebo 8.6., aby se mohlo použít právě pro ty letáky. No a teď ale došlo k tomu, že to logo bych třeba v rámci té své hierarchické struktury potřeboval mít o 2 úrovně nahoru, tak i směrem výše jste schopni vlastně manipulovat s těmi jednotlivými úrovněmi. Zcela zásadní je tady sloupeček předchůdci, protože já jsem schopný na úrovni projektu provázat jednotlivé části a jednotlivé kroky. To znamená, že jestliže mi logo bude zpracovávat a připravovat dnešní úspěšný maturant, tak v tenhle okamžik budu vědět, že ten leták, který bude organizovat a realizovat Zuzana, se nevytvoří do té doby, dokud Marek nedodá to konkrétní logo. To znamená, jsem schopný u těch letáků zaškrtnout, že leták je provázaný na tvorbu loga a v podstatě ty 2 položky jsou spolu spjaté a nemáte šanci je teda oddělit a v rámci toho projektu se budou i tím způsobem zapisovat a nastavovat. Můžu tímhletím způsobem pak řešit a specifikovat i další prvky, tak pokud bych tady dával nějaké třeba techniku jako samotnou, technika se začne realizovat také někdy na začátku, už tady třeba 3. a bude nutné ji mít dopřipravenou do nějakého třeba taky 16. A v tenhle okamžik do té techniky schválně zkusím zapsat záležitost projektoru a těch zdrojů. A vidíte, že v tenhle okamžik jsem schopný manipulovat pouze s těmi lidskými zdroji, protože na ně jsou i provázané ty e-mailové adresy. Znamená, my si ještě potom později ukážeme na úrovni i toho projektu desktopového, jak se tady k tomu přidělují a přiřazují ty zdroje a je nutné potom i těm samotným zdrojům vlastně přiřadit nějaké samostatné e-mailové adresy, pokud s nimi chcete plnohodnotně pracovat. Tak já tu techniku zadám Markovi taky, když už tady je mezi námi. A můžu definovat teda zase, že ta technika je o úroveň výš a že teda pod ní budu nastavovat nějaké další kroky. Tak. Ještě zcela schválně řekneme, že k té technice bude patřit třeba zajištění tabletů a ještě jednou tady přiřadím pouze teda
okamžik, kdy to má být hotové a specifikuji, že toto bude mít na starosti zase Marek. Schválně toho Marka dneska vytížíme poměrně hodně. Tak. Zajištění tabletu bude tedy zarážka umístěná pod onou technikou a krásně se nám tady definoval nebo nastavil ten Gantův diagram, který vidíte, že teda koresponduje nebo kopíruje to, co jsem já tady začal nastavovat. Tak, když se podíváme na jednotlivé části, kdybych jakýmkoliv způsobem chtěl řešit přidávání konkrétních řádků, například tady ještě pod marketing, vzpomněl bych si na něco později, tak nahoře máte v té liště položku vložit, vložení nějakého prázdného řádku a mohli bychom do toho marketingu přidat třeba slovo trička a definovat, dokdy musí být nějaké trička zajištěné do jakých datů. Tak. A to bude samozřejmě vázáno k marketingu jakoby celkovému. Tak, okay. Tak i toto máme teda teď k dispozici. No a v tenhle moment si všimněte, že mám ten projekt nějakým způsobem teda předpřipravený, on by byl v reálu samozřejmě mnohonásobně více rozpracovaný a byly by tam i třeba nějaké konkrétní prvky dokončené. Já řeknu, že v tenhle okamžik už třeba z toho loga ten Marek začal pracovat na tom logu a něco už teď v tenhle ten moment upravil, změnil. Já jsem schopný s tou položkou samozřejmě manipulovat, pracovat a říct, že třeba 20% z loga je už v tenhle moment hotovo. Tak, nebo případně stačí tedy kliknout na konkrétní položku a tady nahoře máte zase prvek upravit položku a ona se zobrazí v samostatném kroku a můžu přiřazovat, můžu doplňovat nějaké prvky standardně jako v SharePointu, když pracujete s nějakými dalšími body a dalšími volbami. Tak, v tenhle moment, když mám ten Gantův diagram hotový, tak bych mohl třeba přidělovat nebo přiřazovat ještě nějaké další sloupce. Všimněte si, že těm sloupcům jste schopni přiřadit třeba nějaké formát tedy typu textu, čísla, datumu, času a podobně, nebo skupiny, anebo osoby, čili Honzo, opět odpověď pro tebe, můžeš tady přiřadit celou skupinu. No já si řeknu, že to bude prvek číslo a řekněme, že by tady byla třeba nějaká cena toho daného prvku, té techniky, nějakého cena třeba pojištění těch tabletů a tady bych si zadával k zajištění tabletů, že se jedná o cenu pojištění. Všimněte si, že když dám upravit položku, tak v tenhle okamžik ta cena pojištění není zobrazená. Když si dám ale zobrazit všechny položky, tak ve spodní části se mi objevuje cena pojištění tabletů na 50 000, teď momentálně ne euro, ale korun. A zvolím si tlačítko uložit. A mám tady přímo v rámci toho základního zobrazení i informaci o ceně 50 000. Takže i takovýmto způsobem jste schopni manipulovat s těmi jednotlivými sloupci. Jste schopni to řadit, skrývat, případně konfigurovat ty jednotlivé sloupce zase z pohledu úpravy formátu nebo dalších prvků, ale to v tenhle okamžik asi řešit nebudeme. Když se podíváme na položku záznamu, tak jak jsem úplně na začátku avizoval a říkal, že jste schopni
vlastně exportovat seznamy do různých podob a různých externích aplikací, tak můžeme vyzkoušet namátkou tedy to asi, co vás nejvíc bude zajímat, a to je třeba otevření toho programu v Projectu. Všimněte si, je tady i RSS kanál, to znamená, kdybyste chtěli opravdu o tom projektu dát vědět třeba v podobě klasických informací tomu projektovému týmu, tak se jim to může zobrazovat jako RSS kanál, můžou si tam odebírat ty jednotlivé příspěvky anebo je číst teda nějakou RSS čtečkou. Pokud zvolím otevřít v programu Project, dostanu takovouto hlášku, které se ale v tento okamžik nebojím. Dám, že ano a dostanu odpověď, kterou jsem opět nepotřeboval teď momentálně, protože se mi aplikace Project nechce načíst. Já se ale stále nebudu vzdávat. Měl jsem tam otevřený jiný projekt a teď v tento okamžik po mně chce, abych se přehlásil na jiný účet, protože teď momentálně já jsem nahlášený pod jiným účtem, takže já se budu registrovat účtem který je k tomuto určen. No. A podíváme se, co nám dělá Project Desktop, který nám teď přestal pracovat. Výborně. Tak, to jsme přesně nechtěli. Tak přátelé, nevím, co s tím, protože mi vytuhl počítač, brání se. Zkusíme opakovat. Tak. Tak já zkusím ještě jednou. Dneska to všechno stávkuje. Ještě jednou to otevřít. Tak konečně. Výborně. Co se stalo v tenhle ten okamžik? Tady se nám objevila nějaký konflikt, který mi říká vlastně, že ten prvek je v kolizi. Nicméně já nechám zachovat všecko podle Projectu. Zachovat všechna pole SharePointu, pokračovat dál. Tak, a v tenhle moment si všimněte, co se stalo. Mně se celý ten projekt vlastně naimportoval a nasynchronizoval do Projectu Online s tím, že okamžitě máme možnost s tím prostředím pracovat, takže když já si tady dám, že další technikou bude, nevím, interaktivní tabule, tak v tenhle okamžik budu definovat čas, kdy budu třeba dovážet interaktivní tabuli na danou konferenci. A vidíte, že toto je verze klasická desktopová. A když si dám tady obnovit stránku v onlineu, tak tenhle ten okamžik tam zatím není, ale měla by se co nejdříve vlastně ta verze sesynchronizovat. Já zkusím tady uložit na dálku a to by mohlo pomoci. Vidíte, že teď tady stále teda i nějaký
konfliktních polí, takže v tenhle ten okamžik ale by ten záznam té interaktivní tabule tam měl se zobrazit. Tak ještě stále bojujeme, ale věřím v to, že dobojujeme v pořádku a časem se nám všem ukáže ten prvek. No, co ještě mohu v rámci projektu řešit a dělat? Jsem schopný specifikovat různé druhy takzvaných milníků, což je v podstatě nějaký moment, kdy vlastně specifikujete nějaký okamžik, kdy už je třeba ta první fáze celá u konce. Takže pokud bych tady specifikoval příkaz milník, tak se mi zobrazí tady takový jakoby ala kontrolní bod a já si ten milník můžu nazvat jako třeba nebo kontrola před realizací. A ta bude probíhat teda pouze jeden den a tím dnem pro mě bude nějakého 22. A bude tuhletu kontrolu zajišťovat samozřejmě Vladimír, protože tomu tenhle úkol, tenhle okamžik patří. Jakmile se jedná o to, že je k tomu projektu nebo k tomu danému úkolu přiřazený nějaký konkrétní člověk, nějaká konkrétní osoba, si všimněte, že jsou tady tyhle červení panáčci, kteří teda ovlivňují to, kdo se bude v daný moment objevovat a respektive když je tam přiřazený nějaká osoba. Tak, já bych chtěl tady ještě přidat další jednotlivé volby. Každopádně to bych mohl opravdu pracovat na tom projektu už naprosto do detailu a to asi není dnešním předmětem. Co bych chtěl ale ukázat je položka sestav, protože ta se neobjevuje v takovém řekněme, hojných možnostech v tom projektu online. Sestavy vám ukazují různé druhy například prostředků, takže tady vidíte třeba sestavu na přehled jednotlivých zdrojů, ať už lidských nebo samostatných tedy prvků, řekněme v podobě toho třeba projektoru nebo té interaktivní tabule. A vidíte, že jsou tady k dispozici i jednotlivé grafy, kdo zaprvé jak dokončil tu práci a v případě, že je definovaný nějaký rozsah těch prací u konkrétních osob, tak si tady můžu prohlédnout sestavu, kdo tedy odpracoval jaké množství, nebo kdo má naplánováno, respektive jaké množství hodin. Případně další sestava může být sestava nákladová, takže sestavou nákladovou může být to, že definujete jednotlivým lidem, jednotlivým prvkům a úkolům konkrétní třeba hodnoty, jak je oceníte, nebo pokud jsem tady zadával už dříve na ty marketingové zdroje nějaké konkrétní čísla, tak se vám tady automaticky propočítávají do sestavy nákladové. Případně sestava úkolů, co je potřeba tady udělat teď v nejbližší době, co jsou jakoby kritické úkoly, a nebo položka tedy třeba přetížených zdrojů. Vidíte, že kolega Marcinek nám odmaturoval a v tenhle okamžik už má tedy na sebe naloženo hodně, takže tady můžete i sami rozlišovat, kdo je momentálně přetížený a kdo není. Pokud jsme se bavili, pokud jsme se bavili na téma zdrojů, tak je tady položka týmového plánovače zdrojů a ten specifikuje zase, jaké osoby byly přidělené a jste schopni vlastně v rámci i takového kalendáře vidět,
kdo kdy bude co vlastně zpracovávat a co přesně dělat. Můžu i přidávat zdroje, opět zase navázáno na Active Directory, teď momentálně tedy propojeno s tím Azurem, a nebo tedy definovat propojení na fondy organizace, ale to je opravdu svázáno už spíše s project serverem jako takový. Tak, čili to byla jedna z možností. Když se podíváme na seznam zdrojů, prosím vás, tady jsou definováni všichni lidé, kteří do toho projektu teď momentálně nějakým způsobem zasahovali. Využíval jsem tam Vladimíra, Zuzky i Marka a tady je i možné definovat nějaké hodinové sazby. Upravovat je, měnit a předělávat, takže můžeme říct, že Vladimírovi dáme 10 euro na hodinu a můžu definovat i teda Markovi, který si vydělá tady 5 euro z nějakého předcházejícího projektu, tak mu nastavíme kolik, tak když má tu maturitu, tak dá třeba 8 euro. Tak. A v tenhle okamžik zase, když se vrátím na ten Ganttův diagram a podíval bych se například na sestavu nákladů na zdroje, tak tady už mám automaticky přepočítáno, že třeba 48-hodinová práce Marka po 8 eurech na hodinu bude stát celkově 64 euro. Takýmhle způsobem můžete s tím projektem pracovat. Když tuhletu celou část uložím a teď teda zkusíme variantu druhou, zachování a publikování, tak když ten projekt potom zavřu, myslím teď ten desktop a uložím ho, tak se mi automaticky by měly projevit změny do toho samotného projektu online. A všimněte si, že teď, když jsem to teda uzavřel, tak rovnou tady mám k dispozici i informace o té interaktivní tabuli, takže ty dvě aplikace jsou naprosto úzce provázané a nastavené. Takže projekt online, když si tady přepnu ještě třeba na položku kalendářů, případně nějakých podrobností o projektu, tak kalendář je teďka prázdný, protože tam se nespecifikovala vlastně žádná položka, ale vidíte, že podrobnosti o projektu konference 2, je tady nějaký identifikátor toho projektu, kdy to začíná, kdy to končí. Jsou to prostě nějaké souhrnné informace. Případně se tady může tedy objevovat onen Ganttův diagram a variantou další jsou tedy samotné zdroje, které byly využité při tady tomhletom projektu, některé z nich, ke kterým se můžete potom zpětně dostat. Toto umožňuje Project Online a Project Desktop umožňuje tedy větší množství prvků, které jste viděli v té ukázce, vlastně napojení na tu samotnou desktop verzi. Tak, takže toliko, přátelé, takový průlet. Omlouvám se za ty úvodní nesnáze tam, které vznikly, ale myslím si, že takový přehled o tom, co byste mohli v projektu vlastně realizovat a jakým způsobem jste si udělali. Pro někoho to bylo opakování, pro někdo se dozvěděl třeba i nějaké novinky navíc. V každém případě teď nechávám prostor na dotazy. Tak
dobrý večer, abych se chtěl zeptat. Ve vedení, pokud jakoby byl, tak rozdělím teda úkoly. Každému člověku dám nějaké, co má splnit. A ten dotyčný pak druhý den přijde do práce a já bych potřeboval, aby v podstatě, když bude v 5 projektech figurovat, tak aby mu vyjela nějaká soupiska jednoduše, kde vlastně uvidí nějaké datumy, co všechno má splnit. Protože třeba když dělám já v IT, tak mě tam přihodí, že mám přichystat, dám příklad projektor do místnosti té a té do konkrétní hodiny, jako takové. Jo, tak kde to v podstatě jakoby se dozvím. Jasně. Tady... A to stejné jakoby zase z pohledu šéfa, abych mohl, dám příklad, vyjet soupisku ze všech projektů, kde figuruju já a on mi to předloží. Tady máš tenhle termín, splnit. Jasně, já rozumím otázce. Tohle to úplně... používáte Project Online nebo položku nebo desktopovou verzi? Nepoužíváme ani jeden, ale zajímalo by mě to, protože to je si myslím takové pro mě třeba to nejpodstatnější, abych mohl vidět soupisku, kdo za co zodpovídá a samozřejmě pak ten dotyčný bude odškrtávat splněno, aby se to ostatní dozvěděli. Jasně, když je tam pak více zaměstnanců, tak se hůř komunikuje. Rozumím tomu. Jedna cesta je, že využijete vlastně přehled a seznam úloh jakoby celkových, které vedou nad těmi projekty všemi. To znamená, tady je nějaké to centrum projektů, s kterými já pracuji a dají se ty úkoly jakoby rovnou propojit sem do souhrnných úloh. Ale spíš bych vás v tomto případě odkázal na variantu té desktop verze, protože tam se s tím bude pracovat mnohem lépe. A samozřejmě ale zatím musí být nějaký hromadný server nebo prostě nějaké místo, kde se to bude hromadně umisťovat ty informace. Ale rozuměl jsem vaší otázce a říkám, že nejjednodušší cestou je využívat právě tady to centrum projektů, které je jakoby cross všechny ty projekty samostatné, protože tady máte ty podobné sestavy, taky já je tady nemám teď momentálně nainstalované. Tady, když se klikne na sestavy, můžete si vybrat, ale musíte si je doinstalovat ty druhy, ty aplikace sestav, tak tady si mohl specifikovat vlastně sestavy pro Českou republiku a tady je přehled zdrojů a případně teda řídící panel všech těch jednotlivých projektů. Ale teď jsou to prostě Excelové tabulky, které jsou momentálně nenaplněné, do já tam nemám to vlastně zprovozněné, nemám to teď momentálně doinstalované. Dá se to propojit i do prvku Power BI, který teda je potom pro nějakou hromadnou správu všech těch aplikací, ale myšleno teďka... No, pardon. Jirko, ja som sa len chcel k tomu, akože nemohol by to on vidieť vo svojom kalendári, keď tam má pridané ako úlohy? Pokud bych viděl, myslíš jako, když to bude propojené do aplikace Outlook? Honzo? Áno, presne takto myslím, že jednoducho jemu sa to bude priamo, keď zadám úlohy napríklad Marekovi Marcinechovi, tak všetky úlohy sa mu zobrazia vlastne v tom kalendári jeho. To je jedna z možností také, že v momentě, kdy vy napojíte tu aplikaci těch projektů, to znamená, zvolím si tady nějaký projekt, který jsme dneska dělali, konference 2, a zvolím si položku propojení do Outlooku, to znamená, tady, když budu mít ty jednotlivé vlastně úkoly, to zadání, a zvolím si tady propojení připojit k Outlooku jako takovému, tak tam by se mohly načíst i ty samotné úkoly a to je vlastně pravda, že to zřejmě bude cesta, jak se k těm úkolům můžete dostat.
Jo, přiznám se, nemám vyzkoušeno, ale vyzkoušejte tady tuhletu cestu, že to propojíte rovnou do Outlooku. A ten kalendář se vám tam určitě zobrazí a budete tam mít vlastně napojení do Outlooku. Já to ještě vyzkouším, jak se to bude teď tvářit. Takže tady mám nějaké úkoly, musím si to vlastně napojit a tak. Co pak se bude dít? Vidíte, že ten seznam úloh se snaží jakoby ten Outlook rovnou vlastně načíst, ale mě tam evidentně zlobí nějaké zase ověřovací operace. Zatím tady nejsou. A to je pravda to, co říká teďka pan Zapletel ještě na tuhletu otázku, že z celkového pohledu úkolů, já se vrátím zpět sem, existuje, když se podíváme na když půjdu na kartu domů, tak tady v tomhletom místě bych mohl přidat ještě seznam úkolů jako součást teda té SharePointí stránky jako takové. A tady vidíte ty úkoly také vlastně definované. To znamená, že já můžu si hrát s těmi jednotlivými prvky už na úrovni vlastně toho projektu jako samotného. Mluvím o SharePointu, mluvím teď o propojení přímo do SharePointu. Takže tohle by byla asi cesta. Buď to propojit do Outlooku jako takového, anebo teda varianta druhá, otevřít si to na úrovni vlastně SharePointího webu a tam si s tím nějakým způsobem zkusit pohrát. Já zkusím teď odpovědět tady Blance na otázku. Dny jsou pracovní 8hodinové. Ano, odpověď zní, že jsou takto defaultně nastavené, ale v možnostech toho projektu se dá nadefinovat, že pracovní den třeba pro Marka Marciněcha bude 12 hodin. Ale standardně je to 8 hodin. Tak. Dalších otázek? Ještě tam je připomínka, kde se dá nastavit změna měny. Opět tady toto vlastně specifikujete na úrovni toho projektu jako takového. Měli bychom mít možnost vlastně definovat úroveň toho projektu. Teď se musím dostat do projektu samotného a do té třeba konference 2, co jsme měli. A vlastně v nastavení a specifikaci té stránky zase na úrovni vlastně aplikace můžete mít různá administrátorská nastavení. Tady je třeba například středisko zdrojů, o kterým už jsme se bavili, a jsou tady i finanční období. Předpokládám, že tady někde bych viděl i možnosti nastavení měny. Tady bychom se museli podívat, přiznám se, že toto teda nedávám z hlavy, ale v tomhletom místě bych to někde hledal. Zkusíme finanční období, což ale není záležitost, ne, tak to jsou pouze finanční prvky, formáty, seskupení, Gantovy diagramy, podnikové
Právý úlov. Někde, Blanko, odpovídám, někde v těchto místech bych hledal to nastavení měny. Je to čistě o vlastně definici těch prvků. Dobře, přátelé, teď jste slyšeli o Projectu. Já v tenhle ten okamžik, abych zachoval stejně už nezachovám, ale aspoň část toho hodinového intervalu, tak ještě jednou připomenu to, co jsme říkali v rámci té prezentace, že tedy v příštím webináři, který budu plánovat na konec června, budeme mluvit o Officeu, o možnostech, které v Officeu třeba neznáte, které by mohly být pro vás novinkou. Budu se na vás všechny těšit. Opět budou ty informace o tom webináři na mém webu a případně i na Facebooku, alternativně na České škole a dalších zdrojích. Já vám moc děkuji za to, že jste dneska přišli, že jste teda vážili ten svůj čas a že jste se připojili. Popřeju vám příjemný večer a těším se koncem června s vámi znovu na viděnou. Tak děkuji moc krát a mějte se všichni krásně.